Ahoj, děti. Strana dvě je zakončena třetím cvičením, což je slovní úloha, kterou si vyřešíme společně. Přečteme si zadání. Přečti, znázorni a úlohu vyřeš. Tak prvním úkolem je přečíst. Přečteme zadání slovní úlohy. Na stole je šest košíků. Do každého košíku dáme dvě jablka. Kolik jablek potřebujeme? Pozor, otázka. Otázka, kolik jablek potřebujeme? Tak. Takže to jsme přečetli a nyní znázorní. Takže na znázornění máme tady. No a samozřejmě, do znázornění patří i zápis. Počet košíků. Hledám šest košíků, zapisuji šestku a Tady je jenom takhle obtáhnu. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobře. Jablek v jednom košíku. Do každého košíku dáme dvě jablka. Takže po dvou, tak já je tam přemístím. Tak dvě jablíčka do prvního košíku, dvě jablíčka do druhého, dvě jablíčka do třetího košíku, do čtvrtého košíku, do pátého a do šestého košíku. Takže šest košíků jsem zaplnil dvěma jablky. No a teďka výpočet. Já mám dvě možnosti. Tu dlouhou opakovaným sčítáním, takže šestkrát přičtu dvojku. Dvě plus dvě plus dvě plus dvě, plus dvě Plus 2, to je po pátý, plus 2 po šestý. No, tohle se nám asi nechce, že jo? Kratší, násobení. Kolikrát? Ano, šestkrát, protože šest košíků po dvou krát 2. Tak a teďka vy už víte výsledek, no máte dvě možnosti. Buď půjdete takhle po řadě, 2, 4, 6, 8, 10, 12, anebo znáte výsledek příkladu 6x2 rovná se 12. Tak a vrátíme se k otázce, kolik jablek potřebujeme. Potřebujeme 12 jablek. Odpověď na začátku, výborně velké písmeno. Tak pěkně, P, a další napojujeme ze spoda. Potřebujeme, hm, tam je hodně písmen, po, t, bu, je, me. Potřebujeme pod še, bu, je, Dvanáct. Jablek. Hm. Já ja b le -k. No, to E se mě moc nepovedlo. Takhle a tečka na konci. No a teďka to zkontrolujeme. Potřebujeme 12 jablek. Tady mají tiskacím, já to mám psacím. Mhm. Tak, znázornění máme stejný. Výborně, výsledek taky. Akorát my jsme si tady dali více práce s tím sčítáním, no ale nemusí to tam být. Učíme se násobilku, tak použijte dejte násobilku. No a nyní to vyřešte úplně samostatně. Dejte se do práce.